dalšího videa a rozhodl jsem se, že natočím video v tento den, což je 27. 26. No. Takže 2 dny po Vánocích. Doufám, že jste měli hezké Vánoce. Jsem tak chcípanej. Já dostal jsem tablet. Teda voda dostala moje babička s dědou, ale uznali, že na tom neumí, tak mi ho dali. Děda si to furt nechce přijít na tablet. Jasný. Takže babička tvrdí, že se Ježíšek stal. No, takže mě tak napadlo natočit prostě video, že jo, jako proč bych nenatočil jen tak po Vánocích video, když nevyšlo třeba měsíc. No, hodně dlouho nevyšlo to video, no. Nevyšlo video. Hodně dlouho. Já jsem se rozhodl natočit o Štědrým dnu přes den. Se na chudý klučína, tam jsem já. Ale... A když tak to není pravda, nic mi nepřispívejte. Jo, nic mu nepřispívejte. A kdybyste... Ale počkejte, kdybyste chtěli, on vám řekne, kam se přispívá. Do prdele. Ne, nikam, já nebudu svoji adresu, vole, říkat někam. To je škoda, že by ti házeli do kaslíku třeba miliardy, víš co? A nebo by mě taky přišli vykrát, víš co, vole. Co by tam asi ukradli? Tablet. iPhone 4. No jen si přečte za pytlač. Takže já nebudu natáčet asi takto. Já budu koukat takhle. No, takže jsem se rozhodl natáčet a chtěli jsme natočit přes Štědrý den se Stingem video, protože nás to prostě tak napadlo, že bude na Štědrý den dobrý video. Potom jsem chtěl natočit ještě ten večer, ale to mě napadlo moc osobně, že bych se natočil u stromečku, jako tam já jsem do prdele. No, jasný, takže nebudem to protahovat a uděláme to lehce. Chtěli jsme pouštět petardy. Jsou to trapáči. Nevydávají video, protože jsou lidi to stíhat a vyrendrovat, jsou trapáči. No, takže jsme chtěli pouštět petardy, ale nešlo to. A potom tady mám ještě jinou zprávu, že jsem si našel klacík. Ten je krásný, že jo? Ten je krásný. Takovej malý jde. To víš, jeho nemáš o moc většího. What the fuck? No, do pača. Do prdele, já to chtěl. Teď radši nic říkat nebudu, protože teď by to vyznal jako dvojsmysl a kdybych jako tep. Hej, tak to řekni. Ne. Dělej. Žádný dvojsmysly. Už mám taky tlačík. Já to chci napíchnout. Mám to, vole. Ne, počkej, to kdyby se zapálilo. No, teď mě to napadlo, hele. Máš zapít. Nebo poprost pána Boha, ti sešle blek, zhladím to. Takže to máme. No, takže jsem... Chtěl bych jeden blek do Prahy. Jo, takže jdeme k věci. My nebydlíme v Praze. Jo. Ne, ale počkej, jdeme k věci. Opravdu jdeme k věci. Jen tak nás to napadlo, prostě ze srandy. Já vím, toto video bude snad nudné. Ale tamhle tvůj děda s babičkou. Zamávej. Wow, to je klacek, vole. Já mám taky klacek. To je můj klacek, tohle. Lidi, klacek, počkejte. Je asi takhle vysoký než můj kámoš. Podržíš to? Já jsem hobit. Asi takhle je to vysoký. Já jsem hobit. Až tamhle pocet to vede takhle k zemi. Je to... Takže to on. A my chodíme spolu do třídy, že? Puh. Já jsem si myslela, že mi ukopnečkou. Ne. A ono je to jinak. Ale tohle je fakt dobrý klacek. Hej, tam jsou branky, vole. Takže další video, jelikož je moc dlouho nevydávám. Upozornění. Příští video je Silvestr. To je za dlouho. Ne. To je... Před Silvestrem. A jo, ještě jsem chtěl říct, že napadlo mě si založit nový YouTube channel, ale to bych potřeboval si ho založit. Píčej. A ne, potom bys tam neměl zase tolik, když já bych ti ho dal, vaše podle mě taky a Ondra zase taky, no. Tak... No, to je jedno. Prostě si to nechám. A napadlo mě, že bych se přihlásil na kompu, protože tam ho nemám. Jo, já toho mám. Budu natáčet hry
takže mu řeknu, jaký to budou. Neříct, no možná. Měl bych si stáhnout nějakou apku, natáčí to Mates TV. Je to nějaký teplouš, trošičku se mi zdá, že to je jeden kluk. A nebo si stáhnu prostě Fraps. Tam bych dělal efekty při tom. Třeba když by... A možná si na mobil stáhne weba video. No, to taky. Takže v nějakých těch videích možná budou třeba ty nějaké speciální efekty a tak. Jo, třeba jako prdy, nebo výbuchy, nebo tak, rozbít skla. No a napadlo nás, jako, no spíš mě, napadlo mě, že bych natáčel ty hry, protože moje videa jsou dost taky počítač, ale jenom pokud se dostanu na Gimplu, takže se na ní nedostanu. Doufám, že jste teď nic neslyšeli. Že udělá na ručičku. Kecaj, vole. Takže teď si ukážeme mě, jak si totálního holka. Vidíte, jak to visí? To pičo. Je dobrý. Takže jdeme. Teď budu natáčet chvilku před sebou. Tam, kam se budu koukat, tak tam si koukám. Kuba, můžeš prosím tě stát rovně? Ahoj. Dobrý. Co jsi udělal? Nic. Co jsi udělal? Nic, to ti potom ukážu. Až to nedotočím. Video by mělo trvat 10 minut, takže to udělám lehce. Bude to Shadow Fight 2. Moblíci to budou. A potom to bude někdy Hugo Troll Wars. A ty víš, jak natáčet display? Jo, to lehký. To právě, že on tam ukazoval, jak natáčet tu hru. Jak si stáhnout a jako potom... na mobilu. Jo, zapneš to, odejdeš z té Na počítači je to lehký, ale... ale na mobilu. Tam normálně ukazoval, že odejdeš, zapneš tu apku, odejdeš z ní a už natáčíš, takže ale je vidět, co máš na té ploše. Takže když tam máš třeba porno, tak víš, že jako se díváš na porno, což já se nedívám, protože je mi 10 a to je od 18+. Ale on se kouká. Takže je to tak, no. Jo, koukám. No, takže by to bylo to Shadow Fight, což jsou takový ninjové. A Mají takový částky jméno, že když tam napíšete normálně DOG, mezera AND, mezera CR a FT, mezera 362. svítí na tebe to sluníčko, máš žloutenku na jedné tváři. Aha! No, ale to je jedno. A bídolaj. Musíte napsat velký G a velký O. Pak napíšete G, mezera AND, mezera CR a FT, mezera 362. Takže D a O musí být prostě velký, já nevím, proč to mají takhle ty ploučky. Jo, Dog and Craft, to jsou, ten Dog je můj spolužák a Craft je můj taky spolužák. Akorát jeden se liší od druhého. Jeden je teplej, to je Craft. A druhý je Dog a to je... Ne, i on to o něm tvrdí a on to natáčí Dog a... Craft se tam vyparáďuje jako píče. Jo, no. Prostě Popíme říká... maska třeba v Money Wars, říká Goldissimo Grino. A říká, že prý on to říká v Bad Wars, ale to říká Macko v Bad Wars. Hej, čet jsi takový ten koment do piče. To nepatří k tomu, jo, pardon, že jsem tak prostě. Prostě, když jsem sám, tak se mi chce, tak... No, jaký koment? Pardon. To je jenom pěna. To je pustý. To je hovno. No, takže oni se docela dost... Zámějte si platí plus Evolucion. Takže ono už to bude za chvilku 9 minut, já bych toto video ukončil To je na hovno. tady s kámošem. Ahoj. A další by mělo být za chvilinku. Takže tohle bude... Počkej, a zítra tady budeš? Jo? A tak natočíme zítra zase, ne? Takže těšte se spíš na zítřek videa. Ty to vydáš? Dnešní video bude vydáno dneska a zítřejší video bude vydáno zítra. Ono, v Michalovce CZ honí hodně kritizují lidi za to, že si to nerendruje a nestříhá a tak. A tak když neudělá chybu, tak to nemusí stříhat. Lidičky, omlouvám se za to, že to nestříhám. Je mi 10. Jsem kretén. Nejsem. Já jsem kreten, ale vole, koukni se na mě. Já jsem úplný hobby. Já jsem hobby. Ne, prostě já to neumím. Napište mi do komentářů, kde je ta apka, kde se to stříhá, já nevím, Ne, jestli... to je na počítači, se to stříhá, nevím, jestli... No tak jasně, já si to taky nebudu... kretén, že jo? Tak jako, proč bych si to... Jo, ty vole, já vím, kde to stříhat. Víš kde?
Na YouTube, když to Ne, vydáváš normálně na foťáku. Jsem blbec, Jo. jsem kreten. Ne, anebo když to vydáváš na YouTube, já jsem chtěla vydat nějakého Hungry Sharka. A tam máš normálně video, pod tím máš takový sestřih. No tak tam, tak když tak bych sestřih možná nějaký momenty. Třeba tu dopíč. No tak tyko to může tak 3 tečky, no. Víte co? Takhle to tam můžeme nechat. Víte co? Já jsem neřekl to zprostý slovo, já jsem řekl dopíč a 3 tečky. Když mám uvodit moje sprosté slova, napište to do komentů. Když nic nenapíšete, napíšete, že jsem plný kreten na čůra. Tak to bude znamenat, že vám to nevadí. Že ne, tak to bude znamenat, že nejste dobře vychovaný a Ne, tak to bude znamenat prostě. nevadí mi tam, když napíšete, seš blbej. To mi nevadí, ale jestli mi tam napíšete kreténe, kokote, a jestli teď budete využívat všichni toho, že jsem blbej a budete tam 100krát napsat blbečku a tak to platí. Jako nechci být nějaký, abyste mi nenadávali, dobrý. V duchu si říkejte, ale nepište to do toho komentu. Nebo jestli chcete, tak jo, no, že jo. Ale tak. Víte co, Ale je víte to na co? vás, Prostě ale tam napište do toho komentářů, jestli vám vadí ty jeho sprostý slova, nebo jestli vám to nevadí. Protože on třeba porty a honky třeba jsou citliví na to, že třeba když je tam něco sprostého, takže to prostě říkají, že to na ten kanál nemůžou dát. Ale tak napište prostě do komentářů, jestli vám to vadí. když tak bychom neříkali nic z prostýho. No. A Teda pokusili bychom si to omezit. mohli bychom dělat nějaký challenge, nebo nějaký challenge. fackovací challenge, kdo dřív vydrží, jaký rány. A tak, napište do komentu, jestli byste, jestli byste se o tohle zajímali. Nevím, co my natyčíme challenge a všichni. Kapírujete Hogiho? Jasný, že... natáčí spousta lidí. Ne, na Hogi. Jo, a koukněte se na to, od Mafia Pau. Napište si tam prostě M-A-F-I... Mafia, A... Pau. Pau. No. Pau. Je to lehký. A M, A, F, Trollování I, Emasky, hele, to je A. taková vymeštěná. Já vám to řeknu vzpomeně, kdybyste si to chtěli napsat. Počkej. M, A, F, I, A, Mafia. P, A, U, Pau. Mafia, Pau. Takže toto video už se na bych... trollování nesraného děcka poprvé hrající Minecraft na jedničku i dvojku a ve dvojce rozblatí svůj počítač. A nebo na trollování Emasky. To je taková, vole. Takže se Počkej, uvidíme tak v tom u díle dalšího... ještě prostý slova můžu říct? Můžu. Ta Emaska je píče. Ne, fakt je úplně... Mám pro vás jednu zprávu. Rodiče mi sdělili umírající zprávu. Nemůžeš pouštět. Prej rostou houby v tomto období. Lidičky, je prosím nic. Jo, rodiče řekli, jdeme na houby. Já jsem řekl, co? A oni, jo. A já? Ne. A sluníčko. Takže se mějte u dalšího videa. Ahoj. Kde skáče Daníček?